Ahoj, tak vítám vás u dalšího videa s Bambusem a Lombo Combo. no a rozhodnul jsem se, že budu natáčet další video. S Bambusem a Lombo Combem. Ale Lombo Combo nebude, takže Lombo Combo můžeš jít domů. Hej, No tak, co chceš? Chceš zase bambusy dostat? hraj. Proč mi říkáš bambus? Protože máš bambus na hlavě. Ale až po tobě normálně. Ale to je možná i přede mnou. A ten bambus na hlavě jsem tě naučil já. Já vím. Pípá větáčku mobil. Dobrý. Já se seknu. Musí seknout počítač lidi. Že On jo. má úplně starou verzi. Nemám. What? To jsem si vzal A starší než mám já, jo. a budu Tak to je v lítat. klidu. Jo, vlastně museli bychom být. Jo, dva. jo, jo. To nevadí. Mama, no ježí. Ticho buď. Máš notebooka. A teď natočím. Budeme pak dělat i Minecraft. Nevím, možná další video bude Minecraft. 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 Ze Sunkora, ne? Jo. Lombo Combo. Hej, co je? I snad nebude tady ten počítač jako ve škole. Wow. No doufejme. Že jo. Já teď nevím, jak jsem tady otočený. Fakt ale. Kde je voda? Vzor nohama. Oh, haleluja. Haleluja. Díky. Haleluja. Není záč. Oh, je. Rob. A letíme. A já udělám, hele, umíš tady to? Juhu. A umíš tady to? Ale to se snad... Jo. Máš 2 základní padáky. Jak 2? No má, tady jsou už základní. Ještě máš jeden a pak máš i druhý. Fakt. S vlajkama, chceš to udělat? Jo, s vlajkama, jo, to vím. Máš ty 2 základní. Máš u sebe padák. Jo, asi jo. Můžu to vyzkoušet? Nevyskakuj. Tak já přistanu. A máš si taky vteřin. Mám přistát. Klidně. Ve vodě, ne? Bingo. Ale ne, takhle utrácíš prachy. OK. Jo, Tak no. bych ji utratil ještě víc. Ne. Mně stačí těch 5 milionů. Wapa? Počkej, teď je stálo 5. Ne, teď to stálo... Milion. Jo. Můžu pak Teď střílet? to stálo 2. Jo, mě to stalo 1. No, se máš. Shut up. Musíš umět lítat jako profesionál. No, na paneláku přistání, no, jasný. Ale bombastic, ne? Is a fantastic, Mr. Luva. Je, to se zvědavý. Nebuď tak trapnej. A já jsem sám. Kolády, inženýre. Haleluja. Chybí ti kola. No, Mě upadly kola. No, neupadly. Hej, mě to už nebaví. Můžeme vyskočit. Haleluja. jo, to jsem udělal schválně, ty. Ne, já nevěděl. Já jsem si tam otočil. No. Já jsem nekonečnej. Tak, zatím bude střih. Bůz. Tak, jsme tu zpátky a můžeme hrát. A hladce jsem přistál do moře. Netrefil ses. Já vím. Máš styky? Tak jo. Jo. A teď ti ukážu, jak se dostat přes to. tak to vím. Víte, že to šafty slyším v tom videu. Já vím, že jo. Tak Což to chytré. umím taky. A hotovo. Takhle jsem si otevřel dveře u bráku. Našli. Chceš ukázat, jak se dostat do té budovy? Jo. Nevíš to? Ne. Dobře. Počkej, udělám kriminálku Las Vegas. Hej, víš, kolik to stojí? Stopni to. Jsem drak jinak, jo? Drak.cz. Jdi to vidět. Jo. Dobře. Bum. Bam, bam, bam.
Máš šápečku? Co? Máš Všechny tady tu spolky. Hej, ale máš tu s proudem. Ne, ta tu není. Je. Není, ta je A na máš ji Facebooku. si... A můžu ji vyzkoušet, já ji nikdy nevyzkoušel. Díky. Ne. Potom. Okay. Hej, dáme to jinýho, ať je to takový seskládaný. Ne, potom. Ale ty to tom, že natáčíme. Nenatáčíme. Jo. Aha. To je jedno, bambus. Hej, dáš mi tu žvejkačku. To není žvíkačka, A ty. je to bombona, žvejká se to, já to žvejkám teda. Já taky. To je nejlepší. Počkat, jo. Najdi. Wait a minute. On tam hledá jedu bomby. A neukazuj se v tom videu. Hej ty, co? Jak se jmenuje? Lambo combo. Lambo Combo, název. Díky za výtečný dáreček. Co? To jsem se nudil. Jede bomby. On už to jede. Já jdu na stopinda. A dáme tam ten nápis. Bambus. Tohle to byl malinký střih, protože spadnul internet. Cože? Ne, mě spadl internet. No a ty. Prostě spadnul internet a hotovo. Mně spadl internet. Bambusovi spadl internet, ale spadl i nám. Spadl jenom mě. Fajn, tak Bambusovi Jaký spadl sto- internet. 125, co jsi to utratil? What? 135, to ti odešlo za mechanika. Cože? Mechanik ti vždycky odečte 100 něco. Jo, pak se mu nedovoláš. Ale škoda, že GTAčko nemůže být u nás ve městě. Jo, no. To jsem vždycky chtěl mít hry, kde bude naše město Most. Jo no. Nebo Praha. Čum ten left. Vyhodilo ti to. Čekat. Čum ten left. Hej, jo, to fakt vyhodilo. Mě ne. No. Jo, vyhodilo ti to, jenom že všechny to odstranilo. Left, left, left. Ukazuje. A zdar. Happy guys are happy guys wrong. Mám to 3 písničky na mobilu. Já mohl bys. A víš, jak by to pak vypadalo? On to taky jednou pouštěl na tom. Ne, na to. Rebec invaze. Píči. Hop. Hej, to jde rozbít. A teď by tady tekla kříž, ne? Nepoužívej tuhle tu pistolku. Je to AP pistol. Tam zdrhnul. Tak já si to vykradu sám. Ještě tam mají druhou pokladnu. Tam nejde vykrádat. Kežby, hej. Jo, no, double main. Velká škůdka. Hej, ty zmetku, kam si zdrhnul. To tady se chtící dáme. Oh, sorry. Čemu mám zmlátit? Vyber si, Pavle. Budeme ho mučit. Jo. Tak čemu mám praštit? Golfovka. Já vím, že ji mám. Pačidlo mu vraž. Zuby. Hej, Po čem, hej? kam Já zdrhnul? vím kam. Na háta. Tady. Vole. Ať Z auta! Dominiku, nevadí. A co? Ne. Boom. Počkej, auto, jo. Dělej. Utoč. Je po tobě. Jo no. Teď by ti píchli gumy. Jak to víš? Taky, že ti Já jsem píchli. super player. Já jsem super player. Víš to, neumřel jsem. Hej, máš píchlí. Teď ti píchli. To nevadí, že mám modrý kolo. Píchli. To nevadí, že mám modrý kolo. Tak se podívej, že je modrý. Sorry. Hej, on to nemá k nám, máte. Mě to taky baví ho takhle strážet. Tak pozvi ten počítač najede.
Tu furt Ne, máš kterou verzi. Hej, Ale ty moc ticha, jo. hej, mám to, lepší než ty ty. nechceš ukázat tu nesmrtelnost. Nechci. A to jim budeš mít navždy. Nechci. Nebo to si ji můžeš zničit. Se potom podívej na záznam, co se tam stalo. Kdo je? A já se na to dneska já jsem to podívám. viděl. Nebo Jak je zítra. ten Polda předěl. Jo, ne, jak mě přijelo auto. To bylo úplně hustý. Hej, chceš dát masku pod tu helmu? Ne, Jo. ne, To si pak můžeš sundat. ne. Já to chci jenom vyzkoušet, please. To je auto. Dominiku, hele, jedu bomby. Tak šup. Dominašík, jedu bomby. Tak šup a jedu bomby. Chipmunk. Jedu bomby. Tak šup a jedu bomby. Tak šup a jedu bomby. Hej, co děláš? Proč pouštíš jedu bomb? Hej, pusť tam něco lepšího. Jo. Napiš to tam, to je docela dobré. Sorry, že jsem tě nenechal domluvit. Nechal, to takhle počkej skočil. Vole. Dominiku, nevadí, že... To je jeho přezdívka, nebojte. Ne, proč jsem otevřel koťák? Já nevím. Ale je to pravda. Jeho přezdívka je Dominik. No, Jinak se jmenuje to neříkej. To neříkej. Marek Okňovický. Cože? Cože? To je blbec. Co to bylo? Marek Oknovický. To je kámoš. Ne, nějaký... What? Když jsem dal remote. Remote. Tak je to přezdívka. No, konečně. Jeho jméno je. Co je to? Že se ti to uložilo. A co? A co se mi Je posluš tu písničku aspoň. Napiš tam ten skill. What's gay? What's gay? Jo, La Skrillex. pa. Čau. Skrillex bangerang. Víte to? Čuníku. On musí natáčet. Jo, čuníčku. Sorry, musí natáčet. Musí natáčet. Já vím, čemu je ten mikrofon, já ho ani nepotřebuji a mě to baví do něj mluvit. Já mám sluchátka s mikrofonem. Hele, proč jste mi rozbili auto? Já nevím. Já vám ještě pomůžu. Čekejte chvíli. Tak čau. Jo, radši to rozeberu. Hej, rovnou si to dej tou golfovkou. Golfovou holína. Nemám moc velký menu. Já vím, že to má stejný, ale je tak dobře rozbí. No, teď si to dej na pneumatiku a ti to píchne. Aha. Kde si pane za otevření? Ne, že mi dají to auto, já mi pomyšlej. A ono je to Co děláš? Oni tady do mě teď strkají. A sebe strkají. Takže, hej, nedělej to. OK, bombus. Hele, dej si bacha. Hej, Nika. Nebo. Oh! Hej, co mi to... Jo, 2 na 1. Hej, viděl jsi to? Jak mu vrazil úplně odletěl. Ahoj. Hej, Dominiku, teda jako to je jeho přezdívka. Marek Okňovický. Hej, tady jsi měl bejt, oni po mně šli 2 niga. A teď ten, praštil jeho, on úplně odlít až sem. Já se podívám na záznam. Proč to pouštíš? Ale to je jedno, protože Ale moje má přezdívka... farbu. No, moje pravý jméno nikdo nikdy nezjistí. Já ho znám. Marek Okňovický. Ale není to žádný okn. Já ti udělám tu masku, jo. Sorry, že ti utratím ty prachy, ale jakože já to chci ukázat do videa, Nandara. Lester. aby byl trošku populární. Hele, a teď si to nekouká malá, jo. Já tam úplně nevejdu, jenom tam prostě vejdu, aby, víš co, aby se mi sundala maska, víš jak? Jo, nevím. Víš jak, nevejdu Sprite dovnitř, Club. zase nebo. Ticho buď. Počkat. Takhle.
Proč po mě furt do filaci? Jak to, že se ti tady sundá ta maska? No, protože to tak děláme. Hej, ty nemáš žádnýho třeba, jo, tady máš. Máš třeba tady i zvíře, jo, máš tady opici. Co to je za blbost? Hej, vypni to, please. Ne, zapni to. Máš. Já jsem to neudělal. Jsem to vrátil. Jo, dobrý, stejně my za chvíli budeme muset končit. No, už teď. Takže nakonec písničky. Jak končit? To je. A nevím. To je jedno. Oh. Dej si bacha. Ne, já už vím jak. Ne. My už budeme muset končit, tak příště možná někdy zase budou takhle ty videa s bambusem a Lombem kombem. já si to jméno nezapamatuju. Já taky ne. Teplý. Počkej teda, já to ještě jednou zkusím. A Jo, hele, máš, tak zatím. dívej se, hele, máš tu opici. Ahoj, ahoj, ahoj. Opice v masce.